vás ke čtení Cizci z nevolnictví, což je druhý díl Proměnění hradeb. Četba té knihy mi poskytovala velké potěšení. Já bych to dělal jako povinnou četbu, minimálně od těch středních škol. Je to kniha o mladé generaci, o důvodech problémů naší civilizace a taky o tom, kudy z toho ven.